Aloha lidi, zdraví vás Andreaso u dalšího dílu našeho tutoriálu na Achievement Generátor. To chci vidět teda. Dneska opět nahrávám přes něco jiného zase, než se tady to zapne. Tak dneska nahrávám, zkouším nahrávat ve Windowsech přes FFmpeg. A jakože takhle mi to tady dropuje framey. Na Windowsech je to opravdu jako těžko říct. Kvalitu to má teda asi nejlepší, co jsem teda všechno zkoušel, ale občas je to trochu takové zvláštní, no. Uvidíme. Na Linuxech teda funguje FFmpeg mnohem líp. Tak. Takže, tady tuhle tu třídu jsem teda minule, víte, že jak jsem natáčel, tak jsem to říkal, myslím, v tom videu, jsem mi neuložil ten záznam, ale teď už by to mělo tak nějak fungovat. Snad teda. Takže tady tuhle tu třídu jsme si teda napsali minule. Nebo já jsem ji napsal, potom jsem vám ji dal. Doufejme teda, že jste to nějak pochopili, ale na tom není nic složitého. A podle všeho jo, teda nikdo mi nic nepsal, takže. Já tady dneska budem dělat vlastně už teda GUI. Jo, tady mám tohle. Picturebox Paint nechci. Takhle. A jak teda bude GUI vypadat? To jsme si ukazovali v prvním díle. Mám zaplý mikrofon, mám, ano. Jasně. Tady to je, jak jsem. Já jsem totiž v tom díle. Tady z tohohle starého projektu. Vlastně tady resources, tady tenhle ten soubor blank, tak ten jsem si tady, on tu je, ale evidentně to nějak, čekat, co s tím je teda. To je divné. Jo, už to funguje. Jo, tady tohle je ten soubor blank. Vlastně to je prázdný achievement. To je to pozadí takové, které je prostě na achievementech. A tohle je fakt taková minimalistická aplikace, která prostě, tak mám dát popis, ikonu. Ikona bude vybrat. A tady tohle to tady dělat asi nebudu, nebo. A jo, proč ne? Tohle to vlastně, když je to tlačítko zmáčknete, tak ono to takhle vyjede a tady je vlastně seznam těch. Tady jsou vlastně soubory. To jsem to když vytáhnete ty ikony z Minecraft.jar nebo v 1.6, to je možná v těch assetech, teď nevím. Tak prostě tady budou takhle seznam všech těch ikonek z Minecraftu. Já je tady mám někdy vytažené. Těžko říct kde, jo. Tady asi ne. No, já to mám vlastně tady. Items. Co prostě tady všechny itemy. Tak. A já tady mám teda ten font loader takhle už připravený. Takže tak by to mělo vypadat. Load Crop Hard 1. A u nás je New Achievement. Takže já teda první udělám ten formulář. Takže jako první bych tady dal form border size. Tady a dal to na fixed dialog. Ne, dialog, ale tool windows. Tool window. To vám vlastně udělá tady takový ten malý. Jakože prostě, že je tady jenom křížek na zavírání a je to prostě takové. Takový ten nejminimalističtější, no ještě můžete dát known, kdyby se to chtěli kompletně stylovat sami, ale to je celkem zbytečné.
Ono tam potom se musí řešit kódem i přesouvání a tak. No. Jakože tohle je prostě takový nejlepší minimalistický tak, ten styl. Je nějaký titulek. Takhle. To by šlo. A teď teda, jak je velký ten blank? No jasně, že by to tady někdy jakože... Ono to je soubor. Podíváme se... Jak je to velké teda? Dokumenty, studia, projekt. On, protože já se musím vlastně dívat sem, že jo? Já se můžu podívat normálně tady do toho původního projektu, tady. Jo, ten Picturebox, on je myslím o něco větší, a ono se to jakoby zarovnává na prostřed. Takže velikost je 165, 37. Tak my si sem dáme teda Picturebox. Picturebox. Velikost 165 na 37. Takhle. A teď vám tady ukážu takovou užitečnou funkci Visual Studia. Když máte vydaný nějakou komponentu nebo nějakou kontrolu a mimo jich máte klidně vybraných i víc, jo. Tak já tady mám tady jenom tu jednu. Tak tady můžete kliknout na format, center in form a horizont tady a můžete si to zrovnat i vertikály, takže by to bylo uprostřed. Tohle to vlastně centruje podle prostředku toho výběru. Já když mám vybranou jenom tady tu komponentu, tak ten prostředek je samozřejmě někde tady. Kdybych jí měl vybraný víc, tak ten prostředek se prostě nějak vypočítá a podle něho se to posune. Takže takhle mám ten Picturebox. Tady nastavím size mode na center image. Takhle. Choose image, můžeme klidně vybrat ten blank. Takhle. A máme takhle, asi vidíte, že ten Picturebox je o něco větší na obě strany. Takže, a vlastně ještě ty strany, že jo. Takže tady jsou ty malé mezírky. A tady tenhle ten obrázek se přesně nacentruje do prostřed. Tak, teď už se tady uděláme nějaké to GUI, že jo. Takže, titulek. Takhle. Textbox. Ať nějak to, ať to vypadá nějak inteligentně. Text. Jo, tohle to se mi na Visual Studio třeba líbí, tady ty linky hezky, tak se to podle ní dá zarovnávat. Takhle. Text. Můžeme vyčít. A teď tu ikonku teda. Ikona. A tady si dáme Picturebox, kterému nastavíme velikost 16x16. Ta ikona může mít, nevím, ne 16x16, ale 16x16, takhle. Ten totiž, on může mít, vlastně ta ikonka jsme si nastavili, jsme si vlastně dělali v tom kódu kontrolu, že může mít maximálně 16x16. Takže podle toho nastavíme i ten Picturebox. Takhle. Třeba. Jo, teď si sem dáme ještě tlačítko. Vybrat. Kterým budeme vybírat tu ikonku vlastně normálně jakože ve file systému. Prostě normálně ze souborů. A ještě si sem dáme teda to tlačítko. Tady. Tohle. Které zmenšíme tak nějak inteligentně. Jo, takhle. A tímhle tím teda vlastně takhle to vyjede. Jo, tohle to je celkem zásadní. My si sem teď dáme, teď si nejsem úplně jistý. Jo, list view. Dáme si sem list view. List view tady. To je vlastně komponenta, která nám dovoluje zobrazovat jakože seznam nějakých položek, ale
co je důležité, že k ním dokáže přidávat i jakože obrázky, ikonky k těm jednotlivým položkám. To je to, co my budeme potřebovat. Tady si dáme ještě tlačítko teda